server WRDS je to Petr Kopfstein z české akrobatické reprezentace. Není vidíte poměrně náročný prvek pomalý výkrut nízké výšce. Zastávaný rychlý výkrut jen přechodem na vertikálu, teď se jedině potrašení. Například L-159 Alka nebo S-39 Gripen pro takového stroje, kdy můžeme právě vidět, kromě těch kladných přetížení, zažívá i ta záporná přetížení, která jsou fyziologicky, proto bylo tam mnohem náročnější. Možná by si mnohý z lajků řekl, proč se při akrobaci nevyužívá proudový strojů. Tak je to dáno zejména tím, že vrtulové ocasní plochy letadla, to znamená hlavně řídící plochy, ale to mě stále vlastně výtokové plyny směřují až za tyto řídící plochy. Takže má tak a máme tady další ztracené dítě. Nikolka Kuršová z Páslavy, 8 let. Ztratila se, přišla za náma disciplinovaně, skvěle. Počká tady u nás pod dohledem zdatné ošetřovatelky, až si někdo z rodičů či příbuzných známých zvedne.